Pryč lidi a vítám vás u dalšího super vlogu. Samozřejmě tento vlog se týká poděkování za to, že jste mi dali odběry a lajky. Za jednu blbou noc jsem nabral 7 odběratelů, což je výborný. Hodně lajků na to video, což je taky libový. A tak jsem vám chtěl poděkovat za to. Dál bych vás chtěl poprosit o to, abyste mi napsali na Facebook nebo do komentářů pod video, co bych mohl natáčet za let's play. Protože já mám v hlavě úplně vymeteno. Takže nějaký let's play mi napište do komentáře nebo na Facebook. Já to natočím pro vás. Bude to tam hned klidně druhý den, pokud se mi to všechno povede. A dál bych chtěl vzkázat pár lidem, co furt prostě hejtujou a jsou prostě úplně vymetený. Lidi, proč dáváte dislikey a proč komentujete tak blbě ty videa? Jenom si zkuste zapřemýšlet, co všechno ty lidi pro to musí udělat, aby se jenom pár lidí pobavilo na YouTube. Jako fakt jste blbí, když furt dáváte dislikey. Prostě když se vám to líbí, dejte like, popřípadě odběr. A když se vám to nelíbí, tak si to strčte do prdele vaše blbý komentáře a jděte někam. Ale nekomentujte, je to trapný, nedávejte dislikey. Jestli to děláte jenom pro pobavení, že prostě já budu dislike, budu prostě kick, budu já budu dislike, budu prostě kick, dislike. Jste prostě blbí, jestli to děláte. Samozřejmě nemyslím ty, co dávají lajky, odběr, dávejte klidně dál. Dál bych chtěl napsat, abyste mi do komentů, ne na Facebook, psal challenge, co bych mohl natočit. Protože jsem slíbil, že když dá někdo odběr, tak natočím nějaký challenge. Tak natočím nějaký challenge za ten jeden odběr. Takže dávejte odběry, já za to budu točit challenge. Je to naprosto jednoduchý. Odběr do komentáře challenge. Odběr do komentáře challenge. Rock and roll!